dnešní show. Výtečný, moc se těším. Co nám tady předvedete? No, myslím si, že tady budou pěkný kousky. Možná si prošijem ruce všichni, ale v pohodě. Chcete nám říct opravdu, co tady opravdu se děje? Dnes večer tady budeme šít šaty večerní. A bude se někdo zkoušet? Zkoušet si bude modelka nebo pan Kraus, kdyby chtěl. Jasně. Koukáte někde na ten pořad televizi? Koukám, když to stíhám, a pak na internetu. Jasně. A na co si myslíte, že jinak přijde řeč, kromě šití? Ty brďo, to se právě bojím.